50% obyvatel na této planetě má co jíst díky hnojivům. Bez těch hnojiv chemických se v podstatě to neurodí. Bezpečnostní zásoba potravin, která na jednu stránku říká, že vlastně jenom na 1,3 dnu. Na 1,3 dnu máme prostě nějaký zásoby potravin, kvůli tomu, že údajně jsme prostě soběstační, že si všechno jsme schopni vypěstovat. A ono to vlastně už teda není pravda. My vypěstovat, ano, ale co se týče prostě třeba toho vepřového masa a tady těchto těch, tam už prostě soběstační dávno nejsme. Ty politici na jednu stranu umě využili ty zemědělce rozdělit, že jo? Rozděl a panuj. Tak se jim je podařilo rozdělit na malý, velký. Přitom ale nikdo neřekl, kdo je malý a kdo je velký. Vítejte u dalšího podcastu na V1, kde je mým hostem host, s kterým budeme reagovat na aktuální situaci, protože je to muž ze zemědělské firmy, Oldřich Žďárský. Vy, kteří nás pravidelně sledujete, víte, že nás pravidelně informuje o tom, jak si žijí zemědělci a jak jsme na tom v našem zemědělství. Krásný den. Dobrý den. My jsme se sešli proto, protože ta situace kolem nás nenechává, aby jsme minuli ukrajinskou problematiku, válku. Člověk si řekne, co to má společného s zemědělstvím, ale to nám řeknete vy. Nejenom ta válka. Já bych se ještě trošku vrátil před tu Ukrajinu, nebo před to dění s Ukrajinou. Možná někteří naši posluchači si vzpomenou, že jsme zemědělci jakoby na začátku roku dělali nějaký protestní akce, kde jsme prostě nějakým způsobem chtěli dát najevo určitou nespokojenost ve vztahu k postoji, když to řeknu, vlády k českému zemědělství, protože se projednával a připravoval se takzvaný strategický plán, na kterým se pracovalo. Rozumím tomu, že to bylo, pracovalo se na něm za minulé vlády, jaksi jakoby. A teďka vlastně přišla vláda nová, ale je to strategický plán, na kterým se pracovalo rok a půl a udělali se nějaké jaksi jako představy, mantinely, kam by se to české zemědělství i mělo do roku 2030 pohybovat. A prostě v prosinci nám přišla nová vláda, která prostě řekla, že ty některé věci vidí jinak. Já to nespochybnuju, ta vláda na to určitě má právo legálně, jak si jako by byla zvolena a všechno. Akorát mě na tom v podstatě vadí to, že nebo nám zemědělcům na tom vadilo to, že to slovo strategický plán je vlastně otázka, jak nejenom dlouhodobé přípravy, ale vlastně ty tvorby toho plánu, ale vlastně, že to má být skutečně na nějakou dobu, takže to chce prostě nějaký konsenzuální zpracování a aby jsme měli nějaký mantinely. A teď někdo prostě ten strategický plán během týdne 14 dnů prostě řekne, že to je jinak a že to jaksi jakoby. Takže to si myslím a myslíme si, že to prostě pro to český zemědělství určitě není dobře. A mění se tam některé parametry, které pro celý národ můžou mít některé jaksi jako negativní dopady. No a teďka vlastně ta stávající situace. Já ještě než půjdeme ke stávající situaci, já jako běžný spotřebitel, a nejsem v tom asi sám, jsme v tom měli trošičku guláš, protože přišel tenhle ten strategický návrh a najednou byla polovina zemědělců radikálně proti a polovina zemědělců radikálně pro. Nevím, jestli to byla polovina a polovina, ale to bylo to, co jsem z toho vnímal. A teď my, kteří chodíme do těch obchodů a kupujeme ty zemědělské produkty, jsme vlastně nevěděli, co je dobře. No, a máte pravdu, to zemědělství z tohoto pohledu skutečně jakoby složitý, nebo respektive ten problém toho strategického plánu je skutečně jakoby složitý. A na straně jedný, na straně druhý, za vším hledejme peníze. To už řekl někdo přede mnou, že ty jsou vždycky až na prvním místě. A takže i zde nakonec vlastně dochází k tomu, že vlastně je to o penězi, kdy se jaksi jakoby v podstatě řeklo, že
ti zemědělci, kteří produkují 80% ty sumy potravin pro tu naši republiku, tak v podstatě, že se mají příliš dobře a že je potřeba jaksi jako jim nějakým způsobem dát méně na straně jedný, na straně druhý se ale zároveň řeklo, že se toho po nich bude chtět víc. Jo, že nebudou moc dělat některé věci, operace, jako, nebo že budou muset méně hnojit, méně stříkat. OK, dobrý, jakoby, jo, ale to znamená, že bude méně produkce. Jo? A kdo tu druhou produkci, jestliže teda vlastně tato určitá část země, která dělá takzvaných, o kterých se říkalo, že jsou velký a střední, který dělá 80% produkce, tak kdo ji nahradí, nebo odkud si ji vemem, že jo? A je pravda, že v té době ještě zřejmě asi platilo to heslo, že nic není problém, všechno si dovezem. Jo? Což teďka vidíme právě v té souvislosti, že to tak není. Takže když se vrátím zpátky k tomu, takže došlo k nešťastné události, kdy v podstatě jaksi jakoby ty politici na jednu stranu u mě využili ty zemědělce rozdělit, že jo? Rozděla panuj, přesně tak. Tak se jim je podařilo rozdělit na malý, velký. Přitom ale nikdo neřekl, kdo je malej a kdo je velký. Jo? A v podstatě do těch velkých se hodili všichni, kteří jsou plus minus nad 300 hektarů. Já si samozřejmě netroufám říct, kdo je velký a kdo je malej, ale nad 300 hektarů, tak jak to bylo prostě udělané, tak si prakticky všichni nad 300 hektarů, co se týče jaksi, jakoby těch finančních podpor, jak si jakoby pohorší. Jo? A na druhou stránku, jak si jakoby, myslím si, že je chyba, nebo prostě nevím, jestli to ty politici nechtějí vidět, nebo nechtějí na to slyšet. Prostě ty podpory, ty dotace, které, nebo oni by to možná neměli se ani, neměli bychom tomu říkat dotace, měli bychom tomu říkat nějaká kompenzace za něco, jsou vlastně proto, aby byly ty potraviny celé dostupné. To je v podstatě jaksi jakoby něco na úkor toho sociálního smíru, že jo, protože kdyby se měly ty náklady, který i ta výroba potravin skutečně stojí, promítnout do těch cen, tak ty ceny jsou úplně někde jinde. Jo, takže a to si myslím, že bohužel si ty politici jaksi jakoby neuvědomují a berou jakoby, že to přitom, podívejme, už jsme to tady řešili posledně, předposledně, když jsem tady byl, jediný dotace na světě nemá Nový Zéland. Všechny ostatní země, ať se podíváme na Ameriku, Francii, Německo, Rusko, Čínu, všude prostě jsou potraviny nebo ta činnost zemědělců dotovaná, aby vlastně něco vyprodukovali a aby ten národ měl co jíst. Kvůli tomu vlastně bylo založeno i kdysi to EHS, to Evropské společenství, kdy po válce vlastně byl nedostatek potravin, bylo všechno na lístkový systém a tak v podstatě, aby se tohle, tak se proto zavedlo prostě finanční stimul pro ty zemědělce, aby šli za těma penězma a vyprodukovali. Takže to, podařilo se to skvěle, jaksi jakoby a to, ale takže to je jakoby problém a to rozdělení na malý a velký zemědělce v podstatě přináší tady nějakou řevnivost a nejasnost i pro tu veřejnost, která se v tom těžko orientuje a neví, který straně má jak si jakoby věřit. Ale prostě... Hrozí tedy, že budou potraviny dražší, predikujeme to, že ono teď stoupá všechno. Do toho přišla prostě situace, kterou jsme nečekali. Ty ceny stejně letí nahoru. Znamená to, že kvůli tomuhle novému strategickému nebo nepřijatému strategickému, kvůli tomuhle guláši, hrozí, že ceny půjdou ještě výš? Ty ceny díky tomu strategickému plánu, který byl koncem ledna odeslán na Evropskou unii, která ho má nějakým způsobem posoudit, tak já se za sebe domnívám, samozřejmě nechci být šiřitelem, jak jsou poplašných zpráv, ale za sebe se domnívám, jestliže například v tom strategickém plánu je napsáno, že máme mít minimálně 30% ploch ekologického zemědělství, nic nemám proti ekologickému zemědělství, ale jestliže v současné době máme asi 16% a těch 16% zemědělský půdy, ty rozlohy, na které se hospodaří, vyprodukuje pouze 1,5-2% pro ten spotřební koš a my to jednou tolik znásobíme a takže budeme mít 3, znamená někde to musí chybět.
někde prostě ta snížená produkce, nebo respektive ta plocha, z které bude snížená produkce, prostě to musí někde vypadnout. A navíc teda, když vám ještě současně řeknou, že vlastně musíte snížit takzvaný intenzifikační faktory, který do toho zemědělství vkládáte, abyste víc sklidili, aby se vám urodilo. Mě třeba teďka v souvislosti s touhle poslední situací třeba zaujal jeden z největších světových výrobců hnojiv, je nějaká norská společnost Yara, a její výkonný ředitel prohlásil, že v podstatě 50% obyvatel na této planetě má co jíst díky hnojivům. Bez těch hnojiv chemických se v podstatě to neurodí. Jo, to znamená, že ty hnojiva obsahují prostě dusík a nějaký tyhle, z kterých ty rostliny dokážou vytvořit nějakou masu, a ta se potom jaksi jakoby dá konzumovat. Takže v podstatě, jestliže někdo řekne, že se má snížit tyhle ty věci, tak samozřejmě se tím pádem i méně urodí. Jo. Ale to bylo poplatné v té době ještě před těma třema týdnama, před měsícem, kdy byla paní poslankyně Vrecionová někde prohlásila, že v podstatě argument soběstačnosti a bezpečnosti prostě v této republice je pouze argument nějakých agrobaronů, kteří si ohřívají svoji vlastní polívčičku a tedy. A dneska vidíme, že prostě ta bezpečnost, národní bezpečnost, skutečně jaksi jakoby je důležitá a ještě více stává důležitější díky těm událostem, které tady jsou. Že nejsme schopni být soběstační, takže si na balkon vezmu dvě slepice, hodím si tam do kastlíku řekvičky a v tu chvíli všechny balkony budou zelené a všichni budeme mít svoje vlastní potraviny. Nedotáhneme to. No, bojím se, záleží, jak ten balkon bude velký. Jo, a jestliže to je ten standardní taky, tak metr krát tři, tak myslím, že ani sám se na tom neuživíte. To je jako by samozřejmě na zpestření, že si tam vypěstujete jako svoje rajče, anebo si tam dáte včelí úl, jo, prosím, ale toho množství, který jaksi jakoby sníme, jestliže za rok spotřebuje v České republice člověk zhruba plus minus 260 kg mléčných výrobků nebo v podobě mléka, jo, tak to mléko si na tom balkoně určitě neuděláte. A co se týče soběstačnosti, samozřejmě, ona na jednu stránku, my na těch, díky tomu stávajícím v současném systému hospodaření, vlastně je pravda, že z hlediska rostlinné výroby jsme jakoby soběstační a něco nám zde jako přebývá a to jde na export. A především je to teda obilí, který vlastně díky tomu, že jsme prasata máme ani ne na 50, ale 30%, ani slepice, ani kuřata, v podstatě nejsme v těchto položkách, to znamená, to obilí u nás nemá kdo zežrat, že jo, a tak, když už jsme ho vypěstovali, tak ho prostě nějakým způsobem vyvezeme a zpeněžíme jinde. Ale vlastně tím se dostáváme k tomu, že my to obilí vyvezeme třeba do Španělska. Ve Španělsku z toho teda vyprodukují to levné vepřové maso, které nám sem jaksi jakoby dovezou, že jo, který stráví 24 nebo kolik hodin na cestě v chladícím kamionu, který má jeden z největších spotřeb, to uhlíkovou stopu tady z tohoto, a to už nikdo neřeší. Takže z toho našeho obilí, ano, to vepřový tady možná sníme, ale draze si ho musíme zaplatit a není a nevíme vůbec se v těch podmínkách, kde je, jak si jako nechci zpochybňovat španělský zemědělství nebo německý, ale prostě to prase nevyrostlo tady u nás. Takže cestou ven by bylo, kdyby jsme všichni byli povinně vegani, ale to trošku zlehču. Do toho přišla situace na Ukrajině. Ukrajina je obrovské pole Evropy, možná světa, a ta stopa do zemědělství, do krmení lidí, tam je veliká. Jak to s tím ještě hnulo k tomuhle těmhle problémům se strategickým plánem? Teďka se zareaguju trošku na tu poznámku, že kdyby jsme byli všichni vegani, takže bychom ten problém neměli, že bychom to živočišnou výrobu nepotřebovali. To je na jednu stránku pravda, na druhou stránku
já samozřejmě nevím, co psal ten Eduard Storch v Lovci mamutu, jo? Ale už v tom dávno věku nebo v té době ledový prostě to maso bylo jakoby, jo. A vidíme na vývoji prostě ty lidské kostry a toho, že díky těm živočišným bílkovinám vlastně vzrůstá i ta výška národů a zvyšuje se i se zlepšuje životní věk, se prodlužuje ty podmínky k životu díky vlastně, protože ta živočišná bílkovina obsahuje nepostradatelný nějaký aminokyseliny, které bohužel v těch rostlinách úplně tak nejsou, anebo pokud tam jsou, tak tam jsou v minimálním množství, takže to má potom některé konsekvence. Jo. Takže ta živočišná bílkovina na jednu stránku určitě minimálně pro malý děcka, pro tuhle populaci je potřeba, aby byla k dispozici. Potom je to samozřejmě volba každého z nás jedince, pro jaký životní styl se rozhodne. Ale co se týče krmě toho národa nebo té Evropy, vidíme Egypt, Libanon, Alžírsko, Severní Afrika je z více než 80% závislá na obilí z Ruska a nebo respektive doprava přes Černé moře. Jo, jak Ukrajina, tak Rusko. Údajně přístavy v současné době jsou v takovém stavu, že neumožňují transportovat tohleto obilí, takže tady v těchto zemích začíná být panika i díky tomu, že vlastně ty ceny na burze toho obilí vstoupily do výšek, který nikdo ještě ani nepamatuje, ani neví. A ty státy už říkají, že prostě na to nemají, aby to za ty peníze to obilí koupili. Jo? Nejenom teda, že ho nemůžou dovést, ale navíc už ani na něj nemají peníze. Že jo? A víme, že myslím bylo 2008, kde se bylo to africký nebo jaro, že jo? Který tam udělalo nějaký, a takže otázka, co se bude tady v těle těch oblastech dít dát. Samozřejmě, pro co se týče Evropy, Evropa jaksi jakoby na tu svoji potřebu pro obyvatele toho obilí má dost. Ale víme, co dělá panika, co dělají emoce a jak se to může v určitý fázi chovat, kdy prostě toho, co jako bylo, tak najednou není. Ty lidi, to chování lidí je někdy nevyzpytatelný. Když to teda přirovnám, pro mě je nepochopitelný, že u nás byla nafta za 53 nebo kolik korun, na Slovensku stála euro a půl, to znamená 39 korun. Jo, to znamená, u nás ta panika byla taková, že vlastně ty pumpaři si jaksi jako tohleto mohli dovolit, protože byl takový odbyt. Jo. Takže to chování lidí je nepředvídatelný a nedokážeme jaksi jakoby to. Navíc ono to ještě umocňuje to, že pokud dostanete informaci, že bezpečnostní zásoba potravin, která na jednu stránku říká, že vlastně jenom na 1,3 dnu. Na 1,3 dnu máme prostě nějaký zásoby potravin a to je založený, máme jenom 1,3. Kvůli tomu, že údajně jsme prostě soběstační, že si všechno jsme schopni vypěstovat. Ale ono to vlastně už teda není pravda. My vypěstovat, ano, ale co se týče prostě třeba toho vepřového masa a tady těchto těch, tam už prostě soběstační dávno nejsme. Jo, takže najednou obráceně jiný myšlení a vidíme, že prostě ta lokální produkce, lokální způsob je, má své výhody a celé státy všechno prostě přehodnocují svoje myšlení. Jestliže teďka ten současný, my jsme byli, jsme se furt stále spolíhali prostě, že Čína všechno sní a tamhle. A teďka teda včera někde v novinách bylo, že ten čínský prezident, jak se jmenuje ten předseda, ten nevím, jo, prohlásil, že prostě v čínské misce musí být čínské jídlo, čínská potravina. Jo. Takže prostě a vidíme to i na tom Rusku, který dlouhodobě se asi na takovouto situaci připravovalo a je v současné době prostě soběstačný jak v masu, tak v mlíku a v těchto těch věcech. A dřív tohle všechno dováželo. Jo, to znamená, to Rusko si za tu dobu od roku 2008 nebo kdy postavilo a zařídilo tolik prostě věcí a tolik nainvestovalo do té zemědělské výroby,
že je v současné době prostě jednoznačně. A tím, že zakázali vývoz pšenice, takže z toho dělají další strategickou, prostě jídlo je strategická surovina. Jsou tohle jasné indicie k tomu, že ten náš strategický plán nejen, že by se měl přebudovat, ale že by se měl od základu vybudovat úplně nově? No, od základu by se asi vybudovat neměl, ale především by teda vlastně v rámci... Ona ta otázka je asi jakoby složitá. Jo? My tím, že jsme v Evropské unii, tak samozřejmě se jakoby musíme řídit v některých věcech prostě nějakýma pravidlama a podmínkama danýma Evropskou unii. Na straně jedný, na straně druhý, ale už dneska vidíme, že i v rámci té Evropské unie ty státy se začínají čím dál víc chovat ochranářsky. Jo? Nemusíme chodit daleko. Sousedi v Polsku, jo, snížili DPH na naftu, hnojiva zemědělcům budou kompenzovat rozdíl v té současné vysoké ceně oproti ceně v Loňsku, budou to kompenzovat, jakoby, jo, na některé potraviny, jak je to možné, že na některé potraviny mají nulový DPH, jo, což prostě... Kritici na tohle říkají, že tohle stejně zaplatí lidi. To je pravda, ale v obráceně v rámci Evropské unie, když u nás se chtělo na něco, na ty plíny, nebo nevím, na co tenkrát se chtěli nějaký nulový sazby DPH, tak z Evropské unie přišel jednoznačný pokyn, že nulový DPH nepřipadá úvahu, že prostě nějaký tohleto, ta daň z přidané hodnoty musí být. Jo, a najednou to jde. A najednou to jde, jo. Podíváte se na Maďarsko, tam je obdobný systém, zastropovaná cena, jaksi jako žádný volný trh, zastropovaná cena pohonných hmot, jo. A s tím, že to není tak, že v podstatě ta levná dojde a vy budete prodávat tu druhou, nemáte nařízeno, že prostě nejpozději do 7 dnů musíte mít zpátky tu, která byla ta levná, a nemůžete tu druhou samostatně prodávat. Jo? A to samé se tam udělalo snad údajně i na některé potraviny. Jo? Že se zastropovaly ceny. Jsou tohle indicie, že u nás se tohle nedělá, takže u nás prostě ta inflační spirála opravdu se roztáčí víc a víc a prostě budete muset zdražovat. Protože vy na tu naftu jezdíte, vy ten benzín potřebujete. No, na tohle je taková taky trochu složitější odpověď. Ono obráceně... Tyhle opatření, které jak si jako ty některé vlády dělají, tak ono je to prostě otázka času, kdy se vám to vrátí. Ono prostě každá věc má svoje plusy a mínusy. Jo. Teďka momentálně na tom v podstatě, jak si jakoby třeba ten spotřebitel vydělá, na druhou stránku prostě třeba v té státní pokladně toho bude míň. Jo, takže potom se to zase projeví někde jinde. Takže já si netroufám říct, jestli tyhle ty opatření jsou dobře nebo špatně. Ale to na straně jedný. Na straně druhý je otázka, nebo prostě, co by se... My jako zemědělci té nafty skutečně spotřebujeme velmi mnoho. Jo, ty naše traktory na těch polích a ty práce. Ale to není jenom nafta na pole, ale s tím souvisí, my máme 500-510 krav, který každý den vyprodukují 15-16 tisíc litrů mlíka. Ty musí někdo každý den odvíst. Musí to odvíst do té mlíkárny, to znamená, to je další nafta. Teďka v té mlíkárně s tím něco musí udělat. To mlíko se musí zpasterovat, to je vysoce energeticky náročný proces. To znamená, tam je energie. Jo? Teďka to nějakým způsobem. K tomu přijdou obaly, další nějaké věci a zase to musí zpátky odvíct do toho obchodu. Že? Takže to je prostě tenhle ten potravinový řetězec, když bych to řekl, je hrozně náročný na tyhle energie a zároveň vidíme, že ty energie všude, a teda nejenom pro nás, pro zeměc, ale i pro ty ostatní. Takže tam skutečně není jiná cesta, že se to projeví. Samozřejmě ty některé státy se toto snaží nějakým neekonomicky netarifníma opatřeními, aby to na ty lidi tolik nedolehlo, jakoby. Ale skutečně to má prostě plusy a mínusy, takže v nějaký fázi se, ať chcem nebo nechcem, by se to, nebo se to musí na tom řetězci, na tom krámě, na tom regálu objevit. Jak to vypadá v našich Spížích, jak to bude vypadat v našich Spížích, jak to vypadá v zemědělství, o tom jsem se bavil s člověkem povolaným, člověkem, který zemědělství doslova žije, s Oldřichem Žďárským. Díky za návštěvu v našem studiu.
Děkuji za čas a za možnost. Děkuji.